vážení studenti, jsem strašně rád, že vás můžu jménem společnosti ČEPS přivítat na letošní letní studentské škole. Jsme rádi, že dobrovolně investujete do své budoucnosti, protože vy jste budoucnost naší energetiky a energetika je budoucnost této země. Tak od letní školy očekávám, že si ujasním, kde bych mohl pracovat, ohlídnu nějaké pracovní pozice. Od letní školy očekávám zajímavé přednášky a setkání se spolužáky z vysokých škol a poznání vlastní kultury ČEPSu. O letní školu je každoročně velký zájem před studentů. I proto se snažíme ladit a dávat dohromady program zajímavý pro studenty. Na programu spolupracujeme s řadou našich kolegů, odborníků v rámci energetiky. Energetika prochází složitým obdobím a víc než kdy jindy potřebuje spoustu nových odborníků. I proto jsme rádi, že letní školou můžeme přispět k tomu, aby studenty energetika bavila a aby to byla cesta, kterou se chtějí do budoucna vydat. Je super, že ČEPS podporuje mladý lidi v rozvoji, ať už je to ve sportu nebo v energetice. Když vás někdo podpoří, tak můžete dostat nový impuls tím a dál se posouvat a díky tomu posouváte celou společnost. Takže za mě jedině palec nahoru. V letní škole ČEPS se mi nejvíc líbilo ta spousta inspirativních lidí, o kterých jsme slyšeli zajímavé přednášky a celkově popisy jejich práce. A jsem ráda, že jsem se tady mohla konkrétně podívat, jaké jsou tady možnosti nabídky práce a že jsou tady lidi, kteří mi s mojím výběrem, mojí budoucí práce mohou pomoci. Užili jsme si mnoho přednášek, ať už odbornějších, tak méně odborných, které zase skýtaly více praktických ukázek a slov, které nám odborníci z řad ČEPS zaměstnanců mohli dát. Byl to super týden tady na ČEPSu a doufám, že s nimi budu dál spolupracovat, ať už jenom jako kolega nebo i jako zaměstnanec.